Vítejte u nového videa z Geometry Dash. Takže dneska tak si zahrajeme nějaký z mých saved levelů. Takže první začneme tím breakpointem. Wow. Když chápete, kámo, já nechápu, jak to někdo mohl vytvořit, jako... Bum. Laptop tady udělal to. Teď je boss fight. Krása. Že vidíte, ten level rovnou přeskočíme. A jdeme na Lobo Shenanigans. Takže lidi, když to nechápu, jako... Můj kámoško je nějaký blbý challenge, tak se mě blokuje na WhatsAppu, takže možná na něj udělám to hate video. Prý kámošem dával takový challenge, že kdo prohraje, tak si musí bloknout prvního člověka, teda to člověka, s kterým volal, úplně naposled, teda ne naposled, s kterým volal, jako, s kterým volal naposled, jo. S kterým volal naposled, no jenže to jsem byl já. Takže on se mě kvůli nějaký blbý challenge bloknul. Takže na něj možná udělám hate video. Jako lidi, to mě docela i štve, jako. To je. Come on. Takže doufáme, že se dostaneme aspoň k tomu boss fightu. Lidi, a jestli mi pomůžete dosáhnout 50 odběratel, tak začnu i točit živě, nebo streamovat. A bude streamovat Geometry Dash, Roblox s fanouškama a tak dále. Takže dávajte odběr, nezapomeňte like a zvoneček, ať se vám vždycky připomene moje nový video. A když taky to není ještě konec videa. Když se dostaneme k boss fightu, tak se přesuneme na další level teprve. Ping, ping, ping. Piu, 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 piu. Tak jdeme znova. Ale vlastně k tomu boss fightu jsme se už to dostali. Takže jdeme k originálu. Ding, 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 ding.
lidi, takže vždycky takže já bych rád to dělal právě ty streamy, protože chci dosáhnout 50 odběratel. Pardon. No, takže jako bych toho dosáhnul, protože jako už mě jeden kámoš vyhejtil, že má hrozný YouTube kanál, i když má strašně hrozný videa a horší než já. Můj kanál už nevím. Kámo, Eliško, já to že lidi zpátky k videu mě volala mamka. Neřvi tu. Takže lidi, doufáme, že se zase dostaneme k tomu boss fightu. Krátky to nevím. No a omlouvám se za můj seglu, protože tak křičí jak já, nevím co jak sirena. A promiňte lidi za lag, protože to já mám zaplejten. To byl mega lag. Takže lidi, tak já udělám jenom toto. Se to tak nalagovalo. Lidi, vidíte, jak se to teď, jak je to krásně, ani se to nelaguje. Kvůli tomu, že jsem dal ten slabý detail. Takže jako v tuto levelu nejsem zrovna profík v tom originálu, což je tuto, ale v tom Lobo Shenanigans tak jsem docela dobrý. Lidi, doufáme, že se dostaneme aspoň na začátek toho boss fightu. Zjistil jsem, že je to auto boss fight. Ne, prosím tě, mám 8%. No, ono to nabíjí stejně to rychle, jako i když nabijím a hraju si tam. Navíc tím, že mám zaplý data, tak se taky docela rychle nenabije, ti řeknu.
Mámo! Tak co to je? Kámo, co to je? Ah! I tak. Halo? Počka. Dáme to. Tak, co to je? Fire in the hole. Bam. Ty kráso. Jedno vymažu. Pididi. Bam. Vybětá automaticky. Dobro, OK. Teď prostě ne. La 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 la. Ching ching ching. La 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 la. Ding ding. No, promiň lidi, že mi kámoša, no. Počkejte lidi, tak já to vyřídím. Tak lidi, jsme videa.